Co říkáš na sněhové podmínky? Jsou fantastické. Jsou jenom v mrazáku. Asi nevím, kde jinde. Máte to tu potáte! Takže my vyrážíme. Směr chata pod chlebom. Nelíbí se mi to. Psychičku musím jít odolnout. Pamatuju, že jsem mluvil o Tatrách? Ano, já jsem taky mluvil o Tatrách. Pak jsme říkali, že půjdeme tu a za půl hodiny přesáváme rou, tady jsme tady. Ale tak je to fajn. Důležité jsme v přírodě a venku. Nasazujeme? Dočkal se zasi. Nasazujeme? Jdem dolů. Konečně. Máže tak. Nasazujeme, krásné žumové kameny. Duben, to je bomba. Čau, kluci. Je to také na chuja celé až nahoru? A to? Takové na chuja až nahoru celé? Jasné, horší. Patrhle tak Markův kamarád Jirka. Tomu dobře dával do toho kopečku tady. Měl jsem hodně problém se ho udržet a uviset. Je vidět, že opravdu na těch skalpech má něco odchozené. Každopádně já jsem nezvolil úplně ideální variantu. Ten batoh s padákem na tady ty podmínky na to závodnění. Nebudu se vymlouvat, no. Bylo to těžké, ale trénink dobrý. Pokračujeme. Akorát čekáme na Marka. Už asi 10 minut. A stále nic. Můžeš něco říct o sobě, jestli chceš. Nechceš nic říct. Já fakt na to moc nejsem. Sledujte Komplet Athlete, dejte odběr, like tady. A taky jo. Sledujte Vlastimil Vojáček, já jsem fotograf. Zdár. Měj se, ahoj. Tak to bylo pro mě náročné stoupat tady ten místami namrzlý svah. Ale zvládli jsme to, jo, já jsem to zvládl. Pro Jirku to nebyl žádný problém. Závěr byl trošku těžký. Těžký je. Na běžkách se zvládl jak nic.
teda za hodník, není čas sundávat pasy, siží se na páse. Já vím, no. Jedu s profíkem a tak to vypadá. Ničí mě, dává mi zabrat. To je ono. Marku, kurva, s kým jsi mě to nechal jít? S kým jsi mě to nechal jít? To je hovado, co? Ty jsi měl strach, jestli je lepší, jak jinak, kurva. To je hovado, že? To je. Je fakt dobrý. Kde jste byli? Jsem vyřízený. No, sižili jsme dolů pod chleb. Vy jste nebyli na kurvaní? Byli. Já jsem byl to. Hašku. Marku. A jenom bych vám chtěl říct, že to je Jirka a ten dneska Vaška tak trošku povodil. Povodil mě řádně. Vašek neměl pásy dneska, Čau. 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 Povodil ho jak slepého koně. Všichni jsme se sešli tady zase. No, vidíš. Ty jsi říkal, že máš auto tam na druhé straně. Jo, já jsem si tady nechal věci, nemám těžký batoh. To bylo fakt rozumné, no, to fakt bylo rozumné. Já chodím furt s tím autem. A já. Chodím furt s těžkým batohem. A spokojený. Jo. A taky někde nechávám věci, ale ne proto, že musím, ale hlava to tam vždycky nechal. Jo, jak si pak jsem dám a myslím si, že můžu... Jo, no. To jo. A dneska budu doma. Ty se na cvičišti vrstá na dneska budu doma. Budu lámat skály. Měj se, čau. Jeden? Měj se, ahoj. Čau, čau. Čau. Bacha na kebino hrády. Thank you.
takových podmínkách chodí jenom skalnický alpinista. Pěkné to bylo, dobré. Pěkné to bylo, dobré to bylo. Ta, jak se to jmenuje? KPZ-ka, krabička poslední záchrany. Pak mám tam peněženku na doklady. Peněženku od toho pána, který šel nahoru pro ní? Samozřejmě. Ale Mara ho nechal vyjít nahoru. Nemám, neviděl. Takže to... To já vám ukážu, co. Co tam mám. Pak tam vysoce odolné...